jako není prostě rozhodně rovnítko, jako vegan rovná se jí zdravě. No, to určitě bohužel prostě to takhle není. A prostě i tu veganskou stravu, ne, že je potřeba si hlídat stejně jak normálně a ještě víc, prostě tam je fakt jako, některé věci jsou jako limitní, ale B12 samozřejmě to všichni víme, ale základ je prostě fakt jíst co nejvíc pestře za mě. Já díky tomu, že to mám takhle vyřešený, tak to vůbec nemusím řešit, každý den vím, co vím a spíš to jídlo beru jen jako palivo, abych prostě maximalizoval ten můj třeba sportovní výkon. No to je, myslím, docela dobrý koncept toho, jak uchopit tu rostlinnou stravu formou tady té misky hojnosti. Jo, kde máš od všeho něco, jo. Většinou máš nějakou tu obilovinu nebo pseudoobilovinu, že jo, nějaký zdroj té bílkoviny, jako nějakou luštěninu, seitan, tempeh, že jo, nějakou zeleninu a ozdobíš to nějakýma oříškama, tak máš prostě zase ten tuk a máš prostě fakt jako kompletní jídlo. To je úplně... Decid, jako... Mám nějakou představu za tu dobu, co jsem se stravoval vegansky a sportová, hlídal jsem to u sebe. Tak vím, že tam máme v tom jídle jako zhruba těch 20-25% energie z bílkovin. A vím, že na ten 1,5 gramu se dostaneme prostě při té běžné stravě. Má 1,5 gramu. Má tak 1,2 až 1,5 gramu bílkovin. Když má víc tréninku, tak asi je i víc jídla, takže většinou se dostaneme na větší bílkoviny. Změňte pohled na veganství a podpořte seriál nadarujme.cz. V roce 2023 na vašich internetech.